Červený paradajkový základ, biela mozzarella a zelená bazalka. Slávna pizza Margarita svojimi farbami odzrkadluje aj vlajku talianska, odkiaľ pochádza. Ako chutí študentský život v tejto krajine nám dnes prezradí Marek Rúna, ktorý strávil posledný jarný semester v Miláne, a to na University of Milano. Marek, vitaj. Ahoj, ďakujem za pozvání. Marek, ako chutí práva talianska pizza? No tak za mě je to samozřejmě ta nejlepší. A potom, když jsem se vrátil zpátky do Česka, tak jsem už nenašel tak dobrou a bojím se, že jako dlouho nenajdu. A která byla tvoje oblíbená talianská příchuť pizza? No, paradoxně asi ta klasika, kterou si na začátku zmínila, margarita, protože když je prostě ta pizza fakt kvalitní a dobrá, tak člověk na tom nepotřebuje nějaký ingredience speciální a ta základní fakt chutná pro mě nejlíp. A mne sa do Milána podarilo ísť tiež ešte v roku 2016. Ja popravde som zažila taký šok ohľadom vysokých cien, kedy bol pre mňa problém v centre dať si pizzu, ktorú by som si mohla dovoliť, a musela som cestovať až na okraj mesta, kde boli cesty nižšie. Zažil si aj ty nejaký šok po príchode do Milána? No, s těma cenama v centru to máš pravdu. Vyloženě kolem toho Duoma, kolem té slavné katedrály. Je to přemrštěný, je to prostě turistické místo, ale když už tam člověk zná nějaký restaurace a podniky, tak najde i v centru levnější a hodně dobrou pizzu. A samozřejmě na tom okraji je to o něco levnější. Děkuji. A Milano je teda všeobecně považované za nejdražší město Talianska. Stačily ti peníze z programu Erasmus na pokrytí tvojich životních nákladů? No, musel jsem si vypomoct, ale hodně mi pomohli. Ono se to dost odvíjelo od toho, že jsem vychytal relativně levný, nebo na milánský poměry levný ubytování na kolejích. Takže tam si myslím, že jsem hodně ušetřil. A samozřejmě potom taky záleží, jak člověk, jak tam funguje, jestli hodně cestuje a dá se ušetřit na jídle, takže Musel jsem si finančně vypomoct, ale ne za stolik. A věděl bys nám přiblížit, kolko stálo toto tvoje ubytování a co to bylo za ubytování? Platil jsem 300 euro měsíčně a byly to koleje provozované právě tou univerzitou, na kterou jsem chodil. A byly to, člověk si vlastně nemohl úplně vybírat, nebo jako oficiálně mohl, ale prostě tam byl takový nával, že byl rád, když nějaké místo na jakýchkoliv těch kolejí bylo. Takže mě přiřadili do kolejí, kde bylo třeba, nevím, to byla prostě velká ubytovna 150 lidí na okraji Milána, ale ve výsledku je prostě člověk rád, že může být na kolejích a ušetří jako dost peněz, no, než když by si člověk musel hledat bydlení na vlastní pěst. Rozumím. A mal si samostatnou izbu, alebo si býval s nějakým spolubývajícím? Tam to bylo rozdělené tak, že v podstatě tam byly takové v uvozovkách bytové jednotky, kdy jsme měli společnou předsíň, koupelnu a kuchyň. A byly tam tři pokoje. Byla tam i možnost, jsem slyšel, jako, že tam bydleli po dvou, ale to jsem vlastně vůbec nevěděl, jak to vypadalo. A takže jsem měl pokoj pro sebe a měl jsem vlastně dva spolubydlící. V oblasti univerzitného štúdia Taliansku patrí prvenstvo, pretože práve tam vznikla úplne prvá univerzita na svete. Ty si teda študoval na Milánskej univerzite. Aký bol rozdiel štúdia tam oproti tej Masarykovej univerzite? Tak samozrejme nejaké rozdiely tam byly, ale nemyslím si, že úplne veľký nebo zásadní. Asi jeden takový větší byl, že to tam nebylo minimálne v mým případě rozdelený na přednášky a semináře, ale v podstatě, když už byl nějaký předmět, ve kterém bylo méně těch studentů, tak to vlastně byl většinou spíš takový seminář, i když to byla třeba zároveň přednáška. Že to bylo takový půl na půl, že to bylo interaktivní, ten profesor se nás ptal, snažil se nás zapojovat. Takže asi v tomhle bych řekl, že byl takový největší rozdíl pro mě. A jako to bylo s taliančinou? Potřeboval jsi ju pro své studium? No, já jsem to měl celý v angličtině, takže na té univerzitě ne. Ty profesoři měli výbornou angličtinu, takže to bylo super. Ale hodila by se mi možná ta italština na těch kolejích, protože tam byla recepce. A
přestože na těch kolích bylo spousta mezinárodních studentů, tak ti recepční neuměli ani slovo anglicky, takže se člověk musel jako dorozumět prostě rukama, nohama. A ta italština by se asi trošku víc hodila tam, no, ale samozřejmě to taky šlo bez toho. To mě celkom překvapuje, protože Milano je také turistami velmi vyhledávané město. Ako to bylo v městě? A dalo se tam anglicky dohovoriť? Jo, tak tam už problém nebyl samozřejmě, protože to je turistický. Ale ještě abych se vrátil k těm kolejím, tak když jsem s nima komunikoval, tak jsem jim psal taky v angličtině a oni mi odepisovali v italštině. Takže to bylo takový zvláštní, no, že vlastně ani při té e-mailové komunikaci nepsali anglicky. Takže jazyková bariéra. Jo, ale minimální, to zase jako nebyla taková překážka. Rozumím. A mě by ještě zaujímalo, já vím, že Milano je teda velmi velkým, bohatým mestom. Očekávala by som tam, že kulturních příležitostí tam bylo dost. Jako si využíval svůj volný čas ty? No, kulturních příležitostí tam bylo dost, ale zas úplně jiných, než třeba, na který jsem zvyklý tady v Brně, nebo vůbec jako v Česku. Protože přece jenom, jak je to velká metropole, tak bych řekl, že jsou tam prostě takový, řekněme, mainstreamovější podniky, bych řekl. Ale o to je tam právě zajímavější ta, řekněme, světová kultura, nebo ta možnost světové kultury, protože se tam, co se třeba hudby týče, sjíždí ty největší interpreti světa. Měl jsem možnost se podívat na Rolling Stones, na Green Day, takže to si myslím, že je tady v Česku by bylo složitější, ne nemožný, ale určitě složitější. Takže v tomhle ohledu to bylo určitě bohatší, ale třeba mi úplně nepřipadalo, že by tam byla nějaká variabilita podniků, že to bylo docela, všechno mi připadalo na stejný brdo. Já jsem tam například, že v Taliansku jsem v některých podnikoch musela platit aj za to, že si chcem sadnout. Zažil si toto ty, Milane? To jsem naštěstí nezažil. Děkujem. V Milane se každý rok koná v apríli aj známý milánský maratón. Zažil si ho aj ty, alebo zúčastnil si sa ho? Ne, to mě úplně minulo. Milánský maratón. Ďakujem. A okrem toho všetkého, narazil si na nejaké kultúrne rozdiely v spôsobe života v Taliansku, na ktoré si si ty musel zvyknúť? No tak samozřejmě Italové jsou takový živější, bych řekl, říká se temperament. Mější, což je určitě do jisté míry pravda. Třeba když byl prostě nějaký drobnější problém, tak vyeskaloval docela rychle. A potom takovej zvláštní rozdíl byl, když se člověk podíval na otevírací dobu restaurací, tak oni měli otevřený třeba od, já nevím, 11 do 3, pak měli pauzu od 3 do 6 a pak znova otevírali. Což bylo někdy takový nevýhodný, když měl školu člověk právě třeba do 3 a chtěl se jako někde najest, tak měl smůlu, protože bylo zavřeno. No. A jako si řešil ty takovou situaci mezi 3 a 6, když jsi se chtěl najest? Musel jsem si uvařit sám. No. V Taliansku se nachází největší počet památek UNESCO, víc než 40. Mal si čas popri škole aj cestovat a navštívit nějaké aj mimo Milána? Jo, právě že v tom si myslím, že jedna z největších výhod Milána. Že to je takový, řekl bych, transitní město, ze kterého se dá dobře cestovat po tom severu, ať už do hor nebo do jiných měst. A byl jsem se podívat, právě v horách je taky UNESCO památka u Lago di Varese. Podíval jsem se do Verony, do Florence, což mě naprosto uchvátilo, to je nádherné město. Do Janova, což není UNESCO, ale taky tam mám bezvadné vzpomínky z toho města. A určitě jsem něco vynechal. Bylo toho dost. A věděl bys mi nám přiblížit, jako to bylo cenovo, také to vnútroštátné cestování po Taliansku? No, myslím si, že to bylo relativně v pohodě. Hodně záleželo, jaký typ vlaku člověk zvolil, když člověk zvolil vlak. Třeba když jsem jel do té Florencie, tak jsem zvolil rychlovlak, abych se tam prostě dostal co nejrychleji. Byl jsem tam, myslím, za třeba 2,5 hodiny přibližně, což je jako na tu vzdálenost fakt docela rychlý. Kdybych si nevybral ten rychlovlak, tak by to trvalo třeba 2x tolik. Ale samozřejmě, když si člověk vybere ten rychlovlak, tak je to dražší výrazně. Ale třeba, když jsem jel do těch Alp tím vlakem, tak to stálo třeba 8-9 euro. Takže a to byla podle mě tak hoďka cesty.
Tak to je celkom dostupné. Jo, jo, to bylo v pohodě. A je něco, co by si ty osobně odporučil spolužiakom, kteří přemýšlejí nad zahraničním studium právě v Taliansku, alebo se už naň chystají? No, úplně nevím, jestli konkrétně Itálie. Já si myslím, že prostě je fajn vycestovat úplně kamkoliv, že to jsme se shodli s dalšíma dětskama, kteří byli na Erasmu, že ve výsledku jako tolik nezáleží, jestli je člověk v Miláně, nebo já nevím, v Tallinnu, v Odense, nebo kdekoliv jinde, že prostě se to všechno odvíjí od těch lidí, který tam člověk potká. Tak já ti velmi pěkně děkujem za tvůj čas a za to, že jsi se s námi podělil o svoje zkušenosti. Já děkuju. Aj Taliansko sa stalo bohatou skúsenosťou v živote našich študentov počas ich zahraničného študijného pobytu. Pre ďalšie rozhovory nezabudnite sledovať stránku Muni TV na Facebooku, Instagrame a YouTube, kde sa už čoskoro môžete tešiť aj na ďalšie videá.